vstáváš v 6 ráno, když uh, makáš celý den, ještě říkám, ale někdy to není tak špatný, jak to vypadá. Takže vždycky se snažím vrátit do toho normálu tou hlavou. Teď budu mít radost, že teď přijdu do práce a mám ve dvě odpoledne a budu odpovídat na 200 minut, tak to mě nebaví. Inspirativní lidé s Patrikem Burianem. Ruslan Skopal, CEO a zakladatel spolumajitel internetového obchodu CZ, což je firma s obratem okolo 200 milionů korun a působí v osmi zemích Evropy. Letos si prodal podíl v TISK kvalitně a já bych tě chtěl přivítat u mě v podcastu. Já, díky moc, všem krásné, krásný den. Všem krásný den. Pojďme se podívat na tu trenýrkárnu CZ, mm -hmm. protože to je větší biznis. Je to biznes s obratem okolo 200 milionů korun. Kolik tam je zaměstnanců teďka? Tam se budeme pohybovat teď v listopadu, bude, bude přes 50, ale budeme se bavit o tom, že brigádně tam bude třeba 15 lidí. Mm -hmm. Takže, dejme tomu, myslím si, že kmen bude tak 40 lidí. Mm -hmm. OK. A jak to začalo, tohle biznis? Trenky? <laughs> Takže se vrátíme do dob ještě před krizí 2008. Já jsem na střední byl rok v Americe na studiích, tam jako na mě zavála ještě víc taková tak, jako že tam je úplně normální vlastně pracovat už těch 15-16, což jsem měl pocit, že minimálně v Česku jsem to jako úplně nezažil. Jako letní brigády jo, ale ne jako přes rok. Takže tam na mě zaválo takový to, že hele, OK, tak dětství jako skončilo a se už je teda čas teda jako začít jako ten život jako mm -hmm. s těma penězma nějak jako začít fungovat, vydělávat peníze. Takže jsem se vrátil, to bylo na střední ještě, tam jsem hrál fotbal, úraz kolena, takže fotbal jsem přestal a začala víc taková ta organizace, že vejška, to, to bude stát nějaký peníze za říče toho lifestylu. Takže ty je potřeba vydělávat, takže tam jsem nějakou první brigošku v létě, nějakou větší. No a pak přišlo to, že na vejšce, nějaká brigoška, něco takového a pak vlastně přišel, koby, když to řeknu zlom v mém životě, že uh, dostal jsem příležitost letět do Ameriky a prodávat knížky, jo? door to door, mm -hmm. což jako nezní úplně sexy. <laughs> ale. Uh, nějak... To bylo při vejšce? To bylo příliš, to byl prvák. Prvák, okay, okay. Já nevím, 20 mi bylo třeba, 2008 podle mě. Mm -hmm. A no, chodil jsem tak po barákách, klepal se na dveře a vždycky, když mi otevřela máma, tak jsem mi zkusil prodat nějaké knížky. Uh, ona mi dala, nebo ne, nějaký brachy. A to bylo teda vtipný, já jsem mi vlastně prodal hypotetické knížky. Já jsem měl se jako nějaký vzorky, Ukázal jsem jí tu knížku, to bylo jako vzdělávací pro děti. To musela být docela škola, veď? jako tohle v Americe prostě přijít, jako ty Čech, že jo? Jako jo, asi kratu, angličtina kratu, kratu. nebyla 100% předpokládám. No a ještě prostě já jsem Ruslan, že Takže klasicky no Ruslan a zaklad, jo? Takže jsem Ruslan a No a navíc v angličtině celý, navíc ještě k tomu všemu vlastně, uh, ty si stával v 550, 559, jsme měli budíček mm -hmm. každý den do deseti minut si musel opustit to HQ, znamená ten barák, ve kterém si bydlal, to znamená ty si musel dát, ne, musel, ale byl takový jakoby režim nastavený. Z tunelu z prchu, hnus, Aha. obrovský, jako sta, jsi, že staneš a do nevím, deseti vteřin se byl ve studeném sprše, se tam běžel. Takový jako mindset dobře nastavený, to mi hrozně pomohlo tehdy nastavit mindset. Dáš si sprchu, hnus, fakt jako vošklivý, deseti vteřin stačilo, protože probral jako brutus. Vyčistil si zuby, zbalil se, z se a do deseti minut si byl pryč z toho baráku, takže mezi probuděním a opuštěním toho bytu 10 minut a v 7.29 už si klepal na baráky. Jo? Tak na začátku když jsem ho neskušen, jak jsem klepal na baráky a otevřel mi nějaký nastraný člověk, jsem ho zbudil. Pak když jsem byl zkušenější, jak jsem už klepal na maminky s malýma dětma, protože ty jsou z hůru. Já teda teďka nemám děti, ale co mám od kolegů, tak ty jsou od česti z hůru. Takže by pak jsem klepal na ty malý, no a těm jsem prostě prodal ty malý knížky a pak ty větší. A já jsem prodal jako na takovém leafletu, prostě nějakým papíře, že jsem jim teoreticky ukazoval, jak to vypadá. A oni mi třeba dali 100 dolarů. A já jsem jim slíbil, že za tři měsíce se vrátím a doručím jim je. Jo, tak to byl jako, jako, zajímavý model. Já jsem relativně v tom byl úspěšný, spoustu lidí, co to nedávalo, ať už psychicky, jo, hele, 40 vestínů v Kalifornii, vedro, jak kráva, makáš prostě 12-13 hodin denně, šel si spát v 11 večer, 6 dní v týdnu si makal, včetně sobot, bylo to 13 týdnů, takže jako z toho vysokoškovského lifestyle, že Yeah, já musím v 9 být na přednášce, mm -hmm. tak jako vstáváš v 6 ráno, když uh, makáš celý den ještě. Mm. Uh, tam jsem si vydělal nějaký peníze, long story short, po třech, čtyřech letech jsem měl dost peněz na to, že jsme s kolegou koupili trenýrkárnu. Tímhle jsem... s tím jsi si vydělal na e-shop první teda. Mm -hmm, nějakých 600 tisíc jsme museli dát dokupy, každý mm -hmm. tři kila, a koupili jsme facebookovou stránku, zásoby, doménu, a to bylo asi všechno. To byly nějaký ty základy, co mi pomohly si vybudovat takový jako obrněnost toho, těch emocí a uh, vidět ten svět spíš růžově a, a ty situace, uh, že tu sklenici spíš poloplnou než poloprázdnou a ještě jedna taková věc, co mě to naučilo, že nikdy to není tak dobrý, jak to vypadá a nikdy to není tak špatný, jak to vypadá. Takže vždycky, když se nám daří, tak se uklidňu, ale nikdy to není tak dobrý, jak to vypadá. Takže jako vymakej, mm -hmm. neusněj na vavřínek mm -hmm. a naopak, když mám takový, ty, takový ty, splíny, Tak si vždycky říkám, ale nikdy to není tak špatný, jak to vypadá. Takže vždycky se snažím vrátit do toho normálu tou hlavou. S čím jste kupovali tu trenýrkárnu? Jakou jste měla, měli představu? Kam to dotáhnete? Už, jo, už tak jste, to je už, jste, už jste měli plány nějaké. No jasně, vydělat miliardy a od 25 nic nedělat, ale ty se rapidně rychle měnily. Takže <laughs> po zjištění reality, to znamená, když jsme zjistili, že, hele to není úplně jednoduchý a zadarmo nic nedostaneme a že se to musí odmakat. My jsme první dva, dva roky si podle mě nedávali ani výplatu. To jestli jo, tak třeba 10 tisíc. Mm -hmm. Kdy jste vydělali první milion? Ten milion na účtě si myslím, jsem měl až letos. Ho? Po deseti letech, jo? Mm -hmm. Jakože moje měsíční spend není úplně vysoký, můj osobní. Mm -hmm. Já si myslím, že přežiju třeba s 15 tisícema. Bydlím ve vlastním, to je asi důležité si říct. Takže si myslím, no, od 15-20 Max. Uh, takže nemám jako vysoký spend lifestyle. Čím to je? Uh, tím, že chceš dávat ty peníze zpátky do firmy, aby rostla, nebo prostě fakt nic jako nepotřebuješ? Čím to je? No, že ta radost není tím, že si koupím iPhona. Uhum. Tu radost mi dělá to, že třeba někdo v té firmě. Asi ta firma, no, Jakože přijdu domů a třeba do 11 jsem ještě na mailu. Ne vždycky. Ale no, že, že ty hodnoty mám trošičku jiný. A nemám rodinu, to je taky nutný si říct. Pořád to ještě tak máš? Prostě po deseti letech, že fakt makáš takhle do večera, jo? A dělá ti to radost? Jo, jo, jako jo. musím, jako by mě dělá radost, jako by ten výsledek, nikoli ten, ta, ta práce, jo? Jakože jestli ti jestli mám říct, že teď budu mít radost, že teď přijdu do práce a mám ve dvě a budu odpovídat na 200 minut, tak to mě nebaví. Ale když někdo přijde s tím, já můžu poradit nějaký kolega třeba, šéf marketingu, hej, čus, kámo, máme tady vlastně marketingovou kampaň v televizi, jako jak bys to udělal a tak dále. A pak se to podaří, že pak vidíme, že ta kampaň, jako, což teď třeba máme, že to ty výsledky má, tak to je to, co dělá tu radost, že, že posouváš tu firmu. Ale jako ta práce určitě není něco, co ze 100% naplňuje. Je to spíš jako nutný zlo a ten výsledek mě pak jako baví. no, takhle bych to asi definoval. Pamatuješ si na nějaký období, kdy jako, kdyby jsi říkal třeba já už prostě to nechci dělat, už toho mám dost? Teď jsem to s někým řešil. Jako že to, že to nechci dělat, to jsem podle mě neměl. Mm -hmm. Ale to, že mě to nebaví, nebo jsem nějaký splín a že jsem nepr že jsem byl z v noci, protože mě něco tížilo, tak to je častý. To nebyl podle mě kvartál, kdybych neměl blbej týden. Mm -hmm. Jakože, jo, že, že jako ne, Jakoby, já vlastně beru osobně i třeba to, že někdo dá výpověď, jako že mě vlastně tíží, jo? takže to vlastně nesmím dát jako najevo, tak to jako je druhá věc, ale to, že mě to vlastně, že to beru osobně, víš, že jsem třeba zklamal, že jako by ten člověk vlastně, uh, že, ho, že, ho, to nenaplnilo třeba, tak to mě jako by vlastně mrzí na tom. Mm -hmm. Personální věci. No a třeba, jo, ale i třeba to, že já nevím, že, mm, že se nám nepovedla nějaká kampaň, že jsme koupili blbý zboží, že, jsme, že ten nákupčí třeba tu svoji práci neodved dobře a jeho to tíží, tak beru to, že hele, tak já jsem mu vlastně nepomohl, tak jakoby, aby tu svoji práci dělal jako dobře, nebo že hm, nemáme tak dobrý cash flow, aby jsme mohli různé příležitosti využívá, tak jako beru to, že hele, tak před půl rokem jsem asi spal na Vavřínech nebo něco takového. Takže takovýhle jakoby, vlastně ty věci, jakože, že, že nemám to, že hele, ty, ty jsme udělali 100 milionů, tak super. Jako, spíš koukám, že hele, jak udělat těch 200 milionů, jak jako, udělat těch 300 milionů. Takže jakoby, že, že, že beru ty své nároky na sebe, jako velký, takže to mám v tom životě. Až budu děti, tak určitě se to změní. Jo? To, a tak je důležité, já jsem procestoval svět, takže nemám ani to, že hele, já jsem nikde nebyl. Kolik hodin týdně pracuješ? To se mění s časem, bylo to víc. Teď si myslím, že můžu. Ale pokud se bavíme tu práci, že jsem v té práci, tak si myslím, že vstávám Jánem 6.30, max 7 a jdu spát kolem 11.00, 11.12. A mezi tím je drtivá většina za mě práce. To znamená, jedu do práce a už mám nějaký call nebo něco takový, nebo poslouchám podcast zase, je to práce, není to práce, tak jako kdy, když to budu valovat, tak jako toho free timeu, myslím si, že hodně free timeu vo víkendu, že tam té hlavy nechám odpočinout, ale neznamená to, že nedělám maily, neznamená to, že nedělám nějaký business plan, nevymýšlím nějakou, nějaký kompol v nějaký firmě nebo v nějakém tom biznisu, ve kterém jsem. Takže pracuješ furt? Já to tak vidím. To, co v té hlavě asi jo, ale neznamená to nutně, že znamená, neznamená to, že jsem u kompů, neznamená to, že to, ale znamená to, že třeba mám nějaký oběd s někým a je to biznisového charakteru, mm -hmm. ale neznamená to, že to tu hlavu nebaví. Mm -hmm. jo, takže je to do jistý míry to, co mě baví. Takže tam se to špatně rozlišuje. jako Kolik hodin pracuješ, to bychom se museli kouknout na to, co ty bereš jako tu práci. No, a kdyby se mohl na sebe podívat tím svým 20 letým já. Jo, když jste začínali prostě podniká, když jsi chodil prodávat ty knížky a viděl by ses, kde seš teď, mm -hmm. jak by se cítil, co by si řekl. Takže by mě asi nepřekvapilo to, co je teď, samozřejmě jako tehdy, když jsme měli jednu objednávku denně a řekl jsme, že budu mít tisíc, tisíc, 2000 tisíce objednávek denně v Trinkách, tak jako to pro mě bylo nepředstavitelné. Byl bys, byl by spokojený prostě, kam ten tvůj život vede? Jo, ale kdybych viděl plán, tak bych možná byl smutně překvapený, že to je jenom. Aha. Jo, že tehdy jsem žil v tom, že vlastně um, to znamená, že když udělám biznis 100 milionů, tak budu mít na účtě 20 milionů. To bych si tehdy myslel. Takže bych byl zklamaný, kolik mám na účtě, jo? ale byl bych spokojený s tím biznisem. Jo? Takže tam jsou nějaké různé hodnoty. Že jak to, že ještě nemám Ferrari, jako když mám 100 milionový biznis. Jo? No, takže tak, tak, tam jsou různé ty váhy toho. No a jak definuješ úspěch? Vnitřní dobrý pocit, U mě to je, jo? Jako, že, že co to je. Jo? Můžeš mít biznis a můžeš uh, být nemocnej. jako z toho. Jo? Já, Martin Rozon o tom hodně mluví, že uh, to stále jako často zdraví. A já to mám jako vnitřní pohodu, když to řeknu. Jo? Na tom to valuju úplně nejvíc. Takže když vnitřně mám pohodu, což uh, s ohledem na moji ambicioznost to není často, ale když mám tu vnitřní pohodu, tak se cítím úspěšnej. Když to řeknu. Jo, a tam, tam, se, tam je ten komplot toho osobního života, biznisového života, jaký vnitřní rovnováhy, zdravotního stavu, kilo nadváhy a tak dále. Takže jako tam je takovýhle mix. Co je pro tebe na podnikání nejtěžší? Lidi. Lidi. <laughs> <laughs> bejt ten lídr, beď ten manažer. Nikdy neudělat chybu, nikdy uh, nebejt vidět, že se něco nepodařilo, vždycky bejt ten, uh, ta energie, vždycky bejt ten motor, vždycky mít jenom ten dobrý názor, nikdy nemít ten špatný názor, nikdy nezvýšit hlas, nikdy nepoužít prostý slovo. Uh, tenhle mix dát dokupy je pro mě to nejtěžší, dát dokupy tu, tu moji hlavu, ten můj vnitřní nějaký to rozpoložení, jo, vždycky když, já nevím, nejako jsem ošklivej, tak on to bere tak, že jsem není ošklivej, jo, on to nebere tak, že po 17. tenhle týden přišel, no tenhle měsíc přišel pozdě do práce a dít, no a co, co se stědě... no děje se to, že ten ostatní tým to vidí uh, a teď jako oni to začnou dělat taky a to je jako špatně, ne, jako minimálně máme jakou dohodu, že hele, tady jsou nějaký pravidla, tak to pojďme oba dodržovat, já ti taky neposílám tu pozdě, tak jako tenhle úhel pohledu nemůžu někomu takhle říct, nebo nemůžu většinou říct, takže musím jako, jít nějak po špičkách kolem dokola, že mohl mohlo by v té práci být devět. Ale pak to zase vy, vy, vykoupený tím, že spoustu lidí je fantastických a vlastně tě to nabíjí. A ty ale, na mě je ten tlak, nebo no každý to máme, prostě ten tlak, že vlastně nikdy neudělat chybu je strašně složitý a když ji udělá někdo, tak chápat, že on je taky člověk, stejně mm -hmm. jako já, a neznamená to, že na něj musím být Je to něco, co si se naučil v tom podnikání, nebo mm. jsi to měl sebe? musel se to naučit? No já před osmi lety jsem musel být nesnesitelný. Jak to? Já jsem měl to, že vlastně jsem neomylný, jo, Takový to, jakože já jsem nejlepší na světě, to je to je, řeknu černobíle, ale já jsem to bral tak, že vlastně jsem, jasně, že jsem dělal chyby, ale jakoby Um, neodpouštěl jsem, jo? nebo nevní, nevnímal jsem to tak, že jsem se vtěloval do těch lidí. Mm -hmm. um, každá pytel moc dokázala naštvat, protože jich bylo spousty, jo? takže nebyl jsem. Jo, určitě jsem se jakoby posunul. Jo? To asi není otázka na mě, ale spíš na to okolí. Ale myslím si, že to jsem se jakoby naučil s časem. To si to, to, to myslím, že jsem určitě neměl. Nemohlo to být tím stresem, třeba, který jste měli? To, to, ten workload, ta pracovní zátěž určitě byla teda já to tak mám, že dřív ze začátku jsem měl tý pracovní nálože mnohem víc, než potom, když jsem byl, když řídím firmu s obratem 300 milionů korun. Určitě, ale to jsem nemohl použít jako argument. Jako, a to bylo to decimující tu moji psychiku. Jo? Já jsem nemohl vlastně použít argument, že mám toho hodně, nechte mě být. Mm -hmm. Jo, nebo jakože, hele, já jsem tady byl včera do 2 do rána a teď je sedm ráno a ty po mně chceš vyřešit problém, který se jmenuje došlo mlíko. Tak hodí Kristovi ráne koupit tady do Teska. No a kdo to zaplatí? Ježíš, já ti těch 20 korun dám. A, a já jsem v ten moment řešil, já nevím, kde vezmu 2 miliony korun na nákup zboží na Vánoce jo, jo. a on přišel, že došlo mlíko. Um, takže mo Jo, bylo, bylo, to možná tím, ale já jsem to v ten moment nemohl použít jako argument nebo takže nebyly procesy nastavení, nevysvětlil jsem mu to třeba, že ale když dejde mlíkodí vedle, protože jsem to nepovažoval za důležitý, bylo to v tom mém 70. na tom fleku, takže Pary, dneska jsem měl nějaký kol s koučem uh, a blíž a blíž jsem tomu, že já vlastně potřebuji k tomu partňáka, k jako psychologa, jako kdo komu vlastně jenom řeknu ten problém, protože ty ho má, nemáš s kým filtrovat, ty ho nemůžeš říct tomu, kolikrát to nemůžu říct ani společníkovi, jakože co vlastně všechno ve vnitři řeším když ti řeknu doma přítelkyni, tak to se vlastně rozbrečí, takže ti taky nemůže říct mám mě, no tak ti vůbec bude se, tátu to vlastně nemusí zajímat, jo. Víš, jakoby, a ty to nemyslím já konkrétně, ale když jakoby půjdeš v tom svém životě a máš někoho takového, tak to je super. A často to ten CEO nemá, um, tak to filtruje třeba i k kámošů, jmenuji, že ten zase není úplně fajer, říct úplně všechno, ten ne, neví ten ten. Víš, takový, chceš takový toto pochopení. No ale kolegové o tobě říkají, že pomáháš lidem růst, jo, takže mě se zdá, že uh, to, s čím bojuješ nejvíc, vlastně bojuješ dárně a úspěšně, když o, o lidi o, to, o tobě tohle říkají. Jak pomáháš lidem se rozvíjet? Hmm, že jim dám tu příležitost. Já si myslím, že to řeknou až ty, co mi dají šanci jim vysvětlit, proč to dělám a jak to dělám. Jo? To, to si myslím, že trvá roky. Hmm. To znamená, když uh, mi dáš tu krátkodobou šanci. A ještě důležitý, já si myslím, že to, to, to mi dají tu šanci ty, co ten život vidějí jak podobně jak já. No, ale myslím, že se ti to daří, když to o tobě tví kolegové říkají. Jestli no. aspoň jeden, tak mám radost. Ale jako bych chtěl bych, abych minimálně byla minimálně dva jsem viděl na Lentkinu. Jo, jo. Jako bych chtěl, abych bylo jako, jestli 40 lidí tak by to cítila. má jako většina, ale zatím nemám ještě ten skill, abych to dokázal také předat. Mají ty vaše ambice nějaký limit? Uh v hlavě ne, ale v rozumu jo, nebo emočně ne, ale rozumově jo, takže my si teď nově počítáme i nějaký market cap, co znamená, máme vypočítáno, já nevím, benem to tak, že odhadujeme trh na 8 miliard České republiky spodního prádla. Takže jako v hlavě ten limit někde je, nedokážu si představit, co znamená business 10 miliard, vůbec netuším, jakože ani, ani teoreticky. Vidím třeba miliarda, dokážu si jakoby uvěřit té miliardě, Uh, ale to nemůžou být trenírky jako sami v České republice. Nemůže mm. to být ta trenýrka na CZ v České republice. Myslím si, že to by. To, to si nedokážu zatím předat, co by to muselo znamenat. OK. Jaká je podle tebe nejhorší podnikatelská rada, kterou si dostal? Nejhorší, jo. Uh, Já si nemyslím, že je nějaká jako nejhorší, jo. Uh, zajímavý, zajímavý. Um, Takhle já si ani nemyslím, že existuje něco, jako co v podnikání můžeš hodnotit, jako že nefunguje. Jo, jakože... A nemůžeš podle mě něco říct, že funguje. Jo, to, to není. Plo... Já, já si nemyslím, že můžeš říct, že podnikání hodit do nějakého klobouku a říct, hele, tohle je to správně a tohle je to špatně. Jako viděl jsem spoustu příběhů, který já bych hodnotil, že wow, jak tohle může fungovat a ono to funguje. A pak jakože jak to, že tomuhle se to nepovedlo, dít všechny teoretické jakoby trumfy měl v ruce. Nebo jak to, že ne, si nevšim toho hledí, to je absolutně zřejmé. Nebo jak to, že postavu biznis, který nemá konkurenční výhodu, jak to, že funguje. Nebo jak to, že tady 15 nebo 50 tisíc e-shopů z nich, já nevím, 10 tisíc dělá módu, jak to, že se z nich jako může tolik uživit. Takže to, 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 to se asi nemám v hlavě. od, přímou odpověď na tvůj přímou otázku asi nemám. Tak v čem je teda ten klíč k tomu úspěchu v podnikání? být ochotný neúspět jako, jako, já vím, že to je takový trapný a že to je v každý druhý. Jako by to. A myslím, že být ochotný přiznat si to, že si to teď pokadil a být ochotný jako změnit tu vyhybku a nejít do té zditou hlavou, když už to není ta cesta. Být ochotný přijmout, že to byla ta slepá ulice a že si, neudělal, že si udělal tu chybu. To si myslím, že je univerzální a pak už je to trh od trhu, biznis business od biznise, protože nemyslím si, že agenturní biznis, že je to ten samý jako e commerceový biznis, průmyslový biznis, to už je tak specifický všechno, jo, je to podnikání na volný noze, je hodně specifický. Ok, představ si prostě, že teďka nemáš nic, jsi zpátky, je ti 20, jak úspěšně vydělat peníze? Co musí člověk udělat? No, asi bych se tě nejdřív zeptal, s jakým rizikem. Zmá, do jakého? A nic nemám, já mám 20-30 tisíc, prostě ještě jsem, ještě jsem na vysoké škole a chci vydělat peníze. Co mám udělat? Kdybych to byl já, to znamená, já nemám problém obchodní činy. To znamená, já nemám problém ti něco nabídnout, což mm -hmm. si myslím, že bude rozdělovat hodně toho konkrétního jednotlivce. Zmá, jestli je ochotný vzít telefon a někomu něco nabídnout, jestli je ochotný domluvit si s tebou schůzku a něco ti jako nabízet, uh, tak já osobně bych... Podle mě nejmenší odpor je ten, ta obchodní čina. Jo, to znamená, hele, my jsme začali podnikat... Nakoupit, jsme... prodat. No Ani nemusíš nakoupit, prodat, můžeš prodat a pak nakoupit, co jsme okay. dělali třeba v té poligrafi. Mm -hmm. To znamená, já ti pomůžu v tom nakoupit vizitky a dám ti nějakou přidanou hodnotu v toho, že to nemusíš řešit třeba No, našel bych si něco, jako by co ty nemusíš ani nic jako najít. Ty můžeš jenom okupčit, jo, když to řeknu. Takže jako podle mě nejmenší riziko je v obchodní čině. Mm -hmm. Ale to ne, není ochotný udělat každý a ten mindset na to musíš, jako si podle mě vybudovat. Co bys udělal konkrétně ty, prostě. Fakt je ti 20 let, máš 30-50 tisíc. Co bys udělal teďka? Určitě jako vidíš. To letos. Těho... Jako ne, kdyby to bylo letos. Jo? Kdyby to, by jsi... to bylo teď. Teď hmm. by to bylo teď je 20 let, máš prostě 30-50 tisíc. Jak bys začal. Jaký Fakt bych obor? se nechal zaměstnat. Ty by já, bych, zaměstnat? Jo, já, bych, já bych někde. Hele, já jsem vlastně tím, že jsem prodával knížky, tak jakoby já jsem nebyl zaměstnaný. To bylo vlastně i čo, když to řeknu. Mm -hmm. Ale jakoby nabral jsem nějaký know-how, který jsem využil v tom podnikání. A to know-how bylo zákaznická. Mm -hmm. Myslím si, že zákaznická zkušenost naším e-shopem. Má hodně co dočinění s tím, co jsem nabral těma, tím prodejem těch knížek. Odpověď na tvou otázku, jaký já osobně bych začal, že bych začal někde jakoby získat nějaký know-how. Něco, cokoliv, jo. Protože pokud bych neuměl nic, měl bych jenom tu školu, tak si myslím, že je strašně složitý přejít z toho školství, školák, do reálného života. Já bych nevěděl asi jak, kde začít. Takže první nějaký to know-how skill, s někým se spojit, od někoho to načerpat a pak si myslím, jako, podle mě nej, to je i nejkratší cesta jako by, k tomu. Takže pokud bychom to měli jako peníze, tak si myslím, že to know-how, nějaký skill je úplný ten základ a to si myslím, že nejkratší cesta k cíli je to někde načerpat. Že jako naučit se to od nuly je zbytečný, proč budeš znova vymýšlet kolo, když už ho někdo vymyslel. To je jako můj osobní názor. Takže naučit se, jak se to kolo dělá a pak ho klidně dělat sám na svůj účet a tak dále. Jo, jít na tu volnou nohu klidně nebo založit na tu tu firmu. To si myslím, že je nejkračší cesta k úspěchu. Mm -hmm. Máš nějaký typy na podnikání nebo na nějaký obory, co si teďka říkáš, hele, tohle to prostě teďka začít, tak to funguje. Já jsem teď chtěl udělat, začít prodávat klimatizace, to je plný čerpadla akorát. Uh, moje časová vytíženost už těma pracema, který teď mám, mi neumožňuje tohle, takže hledá, jako kdyby někdo chtěl tohle dělat, hej, napište mi, zavolejte mi, vymyslíme to, já tam dodám všechno ostatní než těch 16 hodin denně. Uh, něco tam dodám těch pár hodin denně, jo, ale na těch 16, což je na začátku za mě podmínka toho to odmakat. A um, uh, to si myslím, že jakoby je jedna z těch cest, jo? ty soláry, všechny si myslím, že furt je cesta. Uh, to je nějaký ten hype. Jo? Um. A jak bys rozjel ty soláry a ty teplné čerpadla teďka? tak už mám nějaký kapitál, takže jakoby, kdybych byl měl 20, tak asi nějak. Ale furt můžeš přeprodávat, taky si uděje e-shop na ty klimošky. Já nevím, jaká tam té marže, já jsem do toho jako hloubějiš nešel. Ale myslím si, že není špatná. Navíc ty, když, ty, když půjdeš do té horizontální šířky a, a, a vlastně budeš schopný to i instalovat, tak si myslím, že tam je ta přidaná hodnota jako prase. Takže pokud budu dva, dva dělňase, které jsou schopný vlastně to i instalovat a ideálně do toho si na, na nějakýho projekt, tak který ti to je schopný i do toho projektu tu dodat, tak tam jsou zase peníze. A všechno tohle zorganizovat si nemyslím, že je úplně nutně jako zásadní a myslím, že teď to bude žádoucí s ohledem na to všechno, co se děje s tou energetikou. Asi, asi mít otevřený oči a jako vychytávat ty, ty, ty šoky poptávkový. Jo. Tam, tam, si myslím, že se dá dobře vydělat. Přesně jak se říká, těch rauškách a na té situaci znám minimálně osobně tři, čtyři lidi, kteří na tom vydělali hezký peníze. A znamená to jako fakt hezký peníze. Jako BMG se vyšší miliony, nižší desítky milionů za, za, to období, bavíme se roku třeba. Tak jako to je krásný, že jo? Takže No, ne, ne, že jo, Kdo měl větší koule a tu averzi k tomu riziku měl nižší, tak dokázal koupit ten bitcoin tehdy nebo vůbec mm -hmm, akcie mm -hmm. a ty pak vylítli, pak musíš mít ještě koule to prodat. Víš Vždycky bude někdo lepší než ty. I když vyděláš, 100, i když vyděláš miliardu, tak teď přijedeš ty do, do Monaka na dovolenou a říkáš si to, já jsem bohatý. Prostě. A, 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 a teďka seš takhle maličkej. Já teď bude ten týpek, který uh, na Ethereu udělal <laughs> 10 miliard až tomu dolarů a řekneš si, že to vůbec neznám, mnou neznáš. Tam ty všechny auta jsou moje, tam máme. A tam, a tam mám jo, jo. celý ba Jo, víš, to ty byl ten byt pro on ti říká, to je ten můj barák celý. No, to jo, se ale rozumím. To a to je i to, jakoby, že dospíváš k tomu, že ty tomu svým mozku umožníš... Porovnávat se se sebou. No, spíš Vez. si oddechnout. Mm -hmm. To je ten úspěch, ten vnitřní. Ten klid, ta rovnováha. Jo, jsou lepší. jo, jo A ty si zvolil trenýrky a kdyby jsi zvolil tehdy bitcoin, tak nemusíš dělat vůbec nic a ty cestuješ a máš miliardy. Jo. A to je jakoby to, k čemu podle mě dospíváš až tím věkem. A jo, třeba moje babi, ta vůbec nepodnikala, dožila se 94 let. Podle mě byla brutálně vyrovnaný člověk, svůj život hodnotila strašně pozitivně. Měla stokrát víc volného času, okopoval si záhonky, to mělo to radost, měla děti, jo. To je taky 75 let měla jednoho manžela, nebo jsem zá... A každý to máme jinak a já teď nechci říct, že tohle je správně, tohle je špatně. Jo, jo, to... Každý to máme jinak mm -hmm. a si myslím, že vůbec... Po... Jo, někdo... Já třeba v určitý moment svého života jsem záviděl těm amíkům, kteří mají toho svého boha, mm -hmm. jsou nábožní a vlastně jsou schopní někam jít, vyspovídat se tomu vyspov a vlastně odpustit si. Mm -hmm. jo, protože mě to vždycky hrozně tíží, já si neodpustím, já vlastně jsem udělal tu chybu a teď si to mám vyžerat a jo, to, a vlastně to je strašně krásný se odpustit a vlastně umožnit si jakoby být tam někde, takže jako, někde každý to má trochu jinde. Ok. Ještě poslední pár otázek, jo. No jasně. Jaká je nejlepší podnikatelská rada, kterou si kdy dostal? těch bude tuna, jenomže já jsem v ten moment nevěděl, že to je ta skvělá rada. Jo, o jedný se dneska mluvil, Martin Drazen, který řekne mi svůj halu. Mm -hmm. Ale já jsem tehdy říkal, že blbost. Mám mě v té 15. začíná si co jiného, než hraj hry. Skvělá rada, ale v ten moment to bylo to, Ježíš, mami, nevotravuj. Jo, že, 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 jakoby, že ty k tomu třeba dospěješ, že hele, oni opravdu. A máma ti říkala, jo, taky, ty budeš, až ti bude 30, tak uznáš, že jsem měla pravdu, jo, a teď zpětně jako, jo, měla pravdu. <laughs> ale vůbec, jakoby, ty na to nejsi třeba tou hlavou vůbec ready, jo, nebo, no ale nejvíc rad těch podnikatelských, jsem tehdy dostal za ty čtyři léta toho podnikání, prodávání těch knížek, já jsem na to do, dokonce napsal bakalářku, uh, tam jsem jich dostal nejvíc, jo, a bylo to, to téma celý se bere jenom o tom pozitivním myšlení. To bylo jako brutálně nejlepší škola, co jsem kdy dostal, že my Češi jsme takový, jako že jako by hraje ten prim, ty emoce, taková ta závist, jo, takový to. Jemu se daří, je mu se daří líp, hajzl. Jemu se daří líp, hůř, jo. <laughs> mm -hmm. <laughs> takový ty strašně svazující za mě emoce, které jsou vlastně něco i brzdatý ekonomiky, si myslím, mm -hmm. o že úplně zbytečně tyhle emoce jakoby často máme. A já teď nechci říct, má jít ty ostatní, já nejsem jiný. Jo, já jenom se učím být jiný, nebo ne jiný, ale umožňuji si přemýšlet jinak, nebo dávám si šanci přemýšlet jinak, protože samozřejmě ten background náš jako, nás s tou kulturou nějak jako svazuje. Takže samozřejmě jako byli jsme jak vychovávaní a tak dále. To jako. Takže ty nejlepší rady, si myslím, že jsem dostal v té Americe, že jsem měl možnost vlastně, načichnout tomu, že vlastně nějaká vděčnost, že, že nikdy, it's never as good as it seems, never as bad as it seems, to je ta quote moje jako jedna mm -hmm. z oblíbených, to znamená, že nikdy není tak dobře a nikdy není tak špatně, takže vlastně uvolnit se, by, hele kámo, jo, přemýšlej spíš o, tobě, o tom, že ta sklenice je poloplná, ne poloprázdná, že když ty ostatní budou mít neúspěch, tak na tom se ne, neradují Kristovi dány, Jo? to je úplně jako fail prostě pro ten svůj mozek. Um, pozitivně sebou, se, to je strašně složitý. Jo. Kdybych 20 letýmu týpkovi teď bude prodávat knížky do Ameriky, poradil něco, tak bude věř tomu, že mluvit sám se sebou pozitivně je to nejlepší, co pro sebe můžeš udělat. Ale je to ta rada na té úrovni té mámy, v 15, která ti říká, nehraj ty hry, ty tomu nevěříš, nebo já jsem tomu nevěřil. Cože já se sám se sebou mám mluvit pozitivně? Jo. A dám ti deset argumentů klidně, proč je to dobrý. Ale ty ani jednomu v ten moment nebudeš věřit. Jak to myslíš, mluvit mm -hmm. se sebou pozitivně? Jo, <laughs> No, tak to je ono. Hele, když budeš svůj život mít pozitivní, tak podle mě, to je můj osobní názor a nikomu ho nevnucu, tak budeš mít pozitivnější vidění světa a budeš šťastnější. Dám ti pár příkladů. Když vstaneš, ne tak, že zamáčkneš ten budík a vstaneš za pět minut, ale vstaneš na první dobrou a uděláš si z toho úspěšný tvůj první bod, tak si právě začal den úspěchem. A pokud umožníš svýmu já to brát jako úspěch, tak začneš ten den pozitivně. A já jsem třeba měl deset ale už to nedodržuju tak striktně, ale třeba ta sprechát studená. Já jsem měl vlažnou, jo, já se přiznám, jsem neměl studenou, jsem měl vlažnou, měl taz, já jsem zase deset, do teďka mám deset druhou proč ne, proč ne, proč ne, uh, studenou. Uh, zatím jsem nepovolil sám sobě uh, tu studenou, a by be, je to teď trend, jo? kvůli teplu, uh, zase super mít tu studenou z dana. tak jako že ti to nastartuje a zase to, že to umožníš nějaký tu vystoupení z té komfortní zóny, tak zase úspěch. Že vylezeš z té postele, ze z baráku do deseti minut, nemusíš tam prostě, uh, nemusíš začít den, čum, začneš čumět na Instagram, zase úspěch a tak dále, dáš si takových těch deset budů a umožníš sám sobě vidět sebe jako vítěze, Strašně pozitivní na tu emoci, že přebiješ to, že oh, je ráno, já jsem unavený, je venku hnusně. C, jak ti to teď Kristovi Rány pomohlo? To, že jsi to sám sobě řekl. Takže ty, když sám sebe budeš plnit těma pozitivama, já jsem stál, Jo, jsem borec. Jo, teďka i kolegové v práci ví, že já dělám často jako, jsem borec. Jo, nebo já neříkám, že někomu ta tričko sluší, a já ti řeknu, že to tričko ty slušíš tomu tričku. Jo, ne, že ne, že seš dobře ostříhaný, ale jako, že ty tomu svým účesu prostě slušíš. A jakoby to je ten opačný mindset a jakmile sám sobě začneš tohle dovolovat, tak budeš podle mě pozitivnější, budeš jako vidět ten svět pozitivněji a umožní ti to z toho negativního šejdu, typu jemu se něco nepo... Je, on, je, on teď naboural. <laughs> Super, jo? Tak, jakoby, a a budeš vidět, já týba, doufám, že se mu už nestalo. A to je ten první myšlenka. Ne ta, ne ta negativní a ta pozitivní, um, tak to je jedna rada. A ta hned druhá následující, říkají to na hlas, protože tvůj mozek sedmkrát, no to je dokonce studie, věří víc tomu, co ty řekneš na než tomu, co si řekneš v duchu. Jenomže ty vypadáš jak blb, že? když jakoby, jako jsi v kanclu a sám sobě říkáš, barec. <laughs> jsem borec. <nejlepší. laughs> jsem, jsem nejlepší. A to je zase ten český mindset, že to co to je za narcise, jo. A teď jakoby, to je jakoby ten rozpor, kde ty jako, vlastně na to svý okolí můžeš působit divně a tak dále, takže je to potřeba nějak balancovat a tak dále. Jakoby. Ale ta první myšlenka, třeba to, co teď učím svý kolegy, ta první myšlenka mění pozitivní. Nauč se mít tu první pož... To znamená, uh, někdo mi poslal fakturu blbě, to je blb. Ale uh, já mu teď dám tu zpětnou vazbu a on jako příště to udělá líp a jakoby, jo, jakoby, jenom ten mindset prostě otočit. Jsem to je asi nejhorší případ, co, příklad, co jsem kdy podle mě dal, ale jakoby, uh, Jo, rozumím asi. Jakoby vidět to pozitivně. Být pozitivní, věřit si. Jo. jo, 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 to je ono. Že to, to dokážeš, že na to jo. máš prostě. OK. Uh, to si... Jo, a ještě jedna hmm. věc, co jsem fakt zažil, zatím se mi to vždycky, a i kolegy vlastně, co teď děláme jako digitální agenturu spolu, Makáme na tom, pomáháme jim, tak ten mindset toho, že nepotřebuješ nového člověka, nebo neboj se přijmout nového člověka, protože nebude mít co dělat. Zatím vždycky to bylo tak, že Přijmi ho a věř tomu, že on okamžitě bude mít co dělat, ty tu práci, prostě ten, tu univerz prostě se stane, že tobě to pomůže, když budeš jakoby ten odvážný a tak dále, že najednou mu najdeš dostatek práce, že bude mít co dělat a bude výdělečný a tak dále, že, že jakoby nebá, je vlastně, to je ten zacyklený kruh, hele, tak já radši nikoho nepřijmu, protože já nevím, jakoby, jestli mu seženu tu práci. A jasně, že to má nějaký limit, že když teď se žijou deset lidí, tak jako asi ne, no. Ale jakoby, jo, když už, jakoby, když tomu budu věřit, když když budu mít všechny ty předpoklady, tak jako odvážit se, jako přijmout ho. A vždycky se stalo, že najednou tu práci jako měl. Že věřit v ten pozitivní výstup. Jo, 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 ale to, to, to nejde jako, že já tak dva dneška budu pozitivní, to, to, to to je strašně složitý. Musíš se na tom pracovat podle mě dlouhodobě a uh, umožnit, si to. umožnit a si to. Dovolit si to, jakoby koukat na to takhle. Čteš nějaký seberozvojový knihy? Protože to je, věc, to je věc, která se opakuje v těchto věcech. Poslouchám, ale já mám trošku jiný přístup. Já jednu věc poslouchám třeba stokrát, dokud ji neaplikuju. No, já mám knížku, kterou jsem slyšel třeba stokrát. Jakou? How to win friends and influence people. Mm -hmm, mm -hmm. Napoleon Hill? Uh, jo a mám pár takových jako oblíbených. A vlastně já tu knížku nehodnotím na tom, že jsem ji slyšel nebo četl a tím jako si dám fajfku. že letos jsem přečet 100 knížek. Mm -hmm. fajvka. Já to hodnotím a nechci, aby fakt jako... Hele, někdo to má jinak, to je v klidu. Dělá to dobře a uh, nechci, aby fakt jako aby to znělo, že někdo, kdo dělá něco jiného, je špatně. Ale já to mám tak, že až aplikuju ty věci. Jo, to znamená, není to tak, že mu, Úspěch toho, že si to přečtu poslechnu. Takže třeba když poslouchám podcast, tak si najdu aspoň jednu věc, tak, jak je na určitý Americe. Najdi si, nejdi tam na ten podcast, neposlouchej ho kvůli tomu, že, že si to poslech. To není to vítězství. To vítězství pro mě je, že si vezmu aspoň jednu věc a aplikuji do života, do biznisu, do čehokoliv. Takže jakoby to aplikování té věci, já beru až to vítězství. Takže když mám nějakou knihu, kde padne prostě 50 fantastických věcí, tak um, to není, tak já si je Jednu po druhé aplikuji. A není to tak, že si teď udělám tu dučko 50 věcí. Vyberu si tu jednu a aplikují. A dokud to není. Nebo a teď to je už teorie. Dokud si nemám pocit, že už jsem to aplikoval do toho života, tak nejdu do té druhé. To znamená, nechci aplikovat 10 věcí najednou, protože to bych nezvládl. Tak, který, který knihy bys doporučil lidem, kteří chtějí v něčem uspět? Uh, já si myslím, že minimálně jedna takováhle: How to Influence and Influence People. Um, nebo Seven Habits of Highly Effective People. Nějakou takovou, jakoby na úrovni toho, ale a někdo to v sobě má nativně, se tak narodí. Já ne, bohužel. Takže já jsem se to musel, nebo já se to furt musím učit. Takže takovou nějakou, kde jak vlastně jednat s těma lidma tak, abych tu svoji myšlenku předal tak, aby on ji chtěl přijmout. Nebo How to become a chameleon. To je taková hodně níčová knížka. Um, a zase já znám toho člověka, co jí napsal, takže nemusím nutně si přečíst. Já jsem viděl třeba prezentace, na kterých on to jakoby, tak já mám jeho prezentace, nebo jsem ho se s ním osobně viděl na nějaký večeři. Tak, uh, takže jakoby takovýhle jakoby interakce, takže nemusíte to kniha, může to být ten člověk, ale nějaký takovýhle skill, nějaký takovýhle um, je fajn ten softový získat, um, protože si myslím, že to podnikání je hodně o lidech. Jakmile, hele, já jsem prvních podle mě čtyři roky podnikání, jsem měl takový to, že já se nescházím s lidma, to je neefektivní ono je to neefektivní, na splnění nějakého úkolu. Protože ti vlastně z někde víc tu důčka, než jakoby jsi schopný, jo, musíš tam jet, musíš se s ním vidět, musíš říct, že dobrý den, jak, jak, se máte, všechno je efektivní za mě. No ale pak jsem jakoby, až, až jsem jako trošku dospěl, tak říkám, ten, ten, osobní kontakt s těma lidma, on, vona vlastně ano, on mi nepomůže teď, teď, v tenhle moment udělat to, že vyřeším pět mailů, ale on mi pomůže třeba v budoucnu udělat nějaký biznis, mm -hmm. nebo roz, získat nějakou myšlenku, získat nějaký skill, nějakou tu, uh, takže rozumím. Takže já jsem ti trošku útek, ale jakoby já si myslím, že nějaký soft skill je nutný, jako získat. Ok, Ruslane, poslední dvě rychlé otázky. Za co rád utrácíš? Já mám rád svý uh, auto takže mm -hmm. no, je Mustang. Uh, takže jakoby, a to není kontinuální, to je jakoby nějaký jako sen splněný, když to řeknu. Takže nemám takovou tu že utrácím za oblečení. Jo? Jsem známý, že jsem jako v teplácích a dneska výjimka, co se, se, chtěl líbit. Veď. Jo, asi free time s kámošema. Mm -hmm. Free time s kámošema, to, to, jako jsem schopný za večer mm -hmm. nějakou větší částku. Co máš za Mustanga? Uh, GT 5 litr 2016 v Kabriu. Mm, to pálí gumy, veď? Já to nemám na rychlost, já to mám na zvuk, mm -hmm. že to je cabrio, mm -hmm. že to zní. A zase mám, umožňuji si vzpomínat na tu Ameriku, která mě naplňuje pořád tím pozitivním. Mm -hmm. Mám vlastně hodinky jako s edicí Mustang. Mm -hmm. Takže jakoby mám takový, jakoby, někdo si udělá tetování sentiment, mm -hmm. uh, aby mu to něco připomínalo, tak já mám třeba i tohle. Jakoby, mm -hmm. Je to jako i ten důvod, jakože, je, proč si nekoupíš BMW, to ti drží drží v zatáčkách. Já to nemám kvůli tomu výkonu toho auta, ale kvůli tomu, co to pro mě znamená jako emocionálně nikoliv. Že bych někým chtěl závodit na červený, to jako já nedělám a já vlastně ani nemám rád rychlou jízdu, protože mi to stresuje, protože to nemám pod kontrolou a zvyšuju riziko nehody a to já vlastně nechci. Jako já to... okay, a když se o tebe budou lidi zajímat, budou tě chtít sledovat, kde tě najdou? Nebo kde, nebo kde tě můžu já asi kontaktovat. Já si nejsem úplně. Jo, takhle, tak mám e-mail, Ruslan, za že ale já si nejsem úplně influencer nebo něco takového, ale mám jako LinkedIn a tam se budu snažit teď být uh, pravidelný, protože mám pocit, že. Um, mám často Já jsem poměrně otevřený, mě nebaví, nevadí sdílet uh, biznisové věci, protože já sám díky kom kamarádům, kteří se mnou sdílejí biznisové věci, tak my se pohybujeme v tom biznise rychlejš, děláme méně chyb, méně nám stojí, tak já to chci jako do té komunity vracet. Takže často říkám, ale prostě otevřeně, jak to je, hele, tohle je kampaň dobrý, takhle bych to už neudělal, protože to, a tohle je skvělý, stojí to tolik, uh, takovýhle čeká i výkon, takovýhle máme konverzní poměry a tak dále. Hmm. Tohle jsme udělali, tohle je zajímavý, tohle si změř, tady v košíku máme jenom díško z baliči, třeba to teď propaguje, to je super, ten jako by zákazník nás často podpoří, takže můžeme mít tým buildingy, který bychom museli jinak katovat, protože se prostě zdražili, takže díky tomu můžeme mít lepší team buildingy a tak dále. Takže jako co tím chci říct, je, že já nemám úplně jakoby platformu, že hele, můj Twitter, můj LinkedIn a tak dále, ale mám e-mail, telefon a vždycky rád pomůžu, ale teď myslím si, že na LinkedInu můžu, no můžu říct, že budu nejde. víc teď aktivní a sdílet ty biznisové věci. Jinak na Instagramu asi ani nemám fotku. Mám Mustanga, <laughs> a na Facebook jsem nepřidal fotku podle mě dlouho, kromě toho, okay. když třeba jsme ve Forbesu, tak se pochlubíme ale tím jako blízkým, ale nemám tuhle sociální um, zatím skill, že bych byl tam aktivní. Super, já ti moc děkuju za návštěvu, díky moc. Díky moc, fantazie, a moc jsem si toužil. Díky moc, měj se, ať se daří. Čau, čau. čau. Inspirativní lidé s paprikem Burianem. Líbilo se ti to? Tak se přihlaš k odběru, ať ti neutečou další epizody. A samozřejmě to můžeš sledovat i na Instagramu a TikToku. Jelikož tohle je strašně dobrý podcast, tak bych teďka ukončil všechno, co děláš. Otevřel bych si ten Instagram, napsal bych tam Patrick Burian a dal bych hnedka follow.